Dobrý den, vítejte na Google for Startups Academy. Dneska se budeme bavit o části Go to Market. Moje jméno je Adam Lebeda a 10 let působím v oblasti digitálního marketingu, e-commerce. Pracoval jsem ve firmách jako je Vodafone, T-Mobile, Google a nebo Exponea. Produkt, marketing, Go to Market. Nejsou to izolované disciplíny a nejsou to tak, že jedna někdy končí a začíná druhá. Jo, je velmi pravděpodobné, že pokud něco uslyšíte ode mě, už jste něco slyšeli. Není to bug, ale feature. O čem to dnes bude? Povíme si trochu teorie, ale to u vás nebudu moc trápit, protože od doby, co začal covid, je tohle patrně váš webinář s číslem 50. A hlavně se podíváme na dva praktické příklady dvou úspěšných startupů, kde já jsem měl tu čest u nich stát jako zákazník. Co to vlastně je go to market? Když si tuhle frázi zadáte do Google nebo YouTube, dostanete tisíce odkazů a stovky nějakých modelů. To poslední, ale co potřebujete vy v počáteční fázi vašeho startupu, kdy máte starost s produktem, financováním, náběrem těch správných lidí, zařizováním prostor, je, abyste se věnovali ještě tomu, která z těch pouček je pro vás správná. Je velmi málo pravděpodobné, že to trefíte na první dobrou. Proto se toho nebojte, a povíme si o tom, jakým způsobem k tomu přistoupit a jakým způsobem vybrat, testovat přístupy. Ze všech možných dostupných a existujících pouček, které najdete, bych se doporučoval omezit na jednu základní, takové jakési hygienické minimum nebo odrazový můstek. Potřebujete si říct, jaký problém dokážete vyřešit a jaký problém asi řeší vaši zákazníci. Než se pustíte do jakéhokoliv plánování, tak je užitečné se tady tímto cvičením projít, protože vám to může ušetřit hodně času a prostředků. Buďte štíhlí. Na začátku je velmi jednoduché utratit stovky tisíc nebo milionů korun za oslovení zákazníků. Jo? Takto by k tomu přistupovaly korporace nebo už prověřené biznesy. Ale jako startup potřebujete k tomu přistoupit trochu jinak. Potřebujete agilně testovat, potřebujete jednoduše testovat a potřebujete střídat modely, abyste věděli, který pro vás bude ten pravý. Tradiční přístup by asi vypadal nějak takto. Řekneme si, že chceme být vidět a že vybudujeme sales organizaci. To znamená, postavíme web, odladíme perfektně customer journey, natočíme drahý spot, koupíme si YouTube reklamu. Doufám, že někdo z vás ani neuvažoval o tom, že by kupoval reklamu v televizi. A zaplatíme si konference, kde bude naše firma, naše logo vidět. Vybudujeme salesovou organizaci. Najmeme si SDRy, který budou telefonovat a rozvolávat zákazníky. A vybudujeme salesovou strukturu s field salesáky a pre-sales konzultanty a drahými konzultanty z oboru. Jo. Ať se vám to zdá nebo ne, do tohoto způsobu velmi rychle můžete utopit veškerý svůj funding a v podstatě jste ještě nezačali. Nic jste nevyzkoušeli, nevíte, co funguje, jenom jste si udělali velký a pompézní plán. Tohle umí každý. Pojďme si ukázat, jak by mohl vypadat štíhlý přístup. Než se pustíte do oslovování trhu a získávání zákazníků, pojďte si nejdříve ověřit nápad. Jak to udělat? Ať už pokecem s kamarádama v hospodě, anebo doma s rodinou. Richard Branson ve své knize Jak to dělá Virgin popisuje, že rodina jsou absolutně nejlepší konzultanti na světě. Mají několik výhod. Jsou zdarma a rodina se nebojí vám říct, že něco děláte špatně nebo že něco nedává smysl. Sežeňte první zákazníky. Jak na to? Doporučuji, využijte network. LinkedIn by měl být váš největší přítel. Když se podíváte, určitě máte někoho ve spojení, kdo vás může propojit s tím či oným potenciálním zákazníkem. Netrapte se tím, že byste od začátku stavili perfektní web a perfektně odladili zákaznickou cestu. To je cesta opět, ve které můžete utopit spoustu peněz a ještě není nikde napsaný, že bude úspěšná a že pro vás bude ta pravá. Pokud mluvíte s klientem, jakožto společností a děláte B2B business, buďte si jistí, že mluvíte s tím správným člověkem. To znamená ten, který má právo něco rozhodovat a ideálně, aby to byl ještě člověk, který má sám zájem něco změnit, posunout anebo vyzkoušet. Vaši první zákazníci jsou něco víc než jenom platící zákazník. Jsou pro vás extrémně důležití pro to, abyste od nich získali zpětnou vazbu. Ptejte se jich, mluvte s nimi, vemte je na oběd, na večeři, ptejte se jich, jak se jim líbí váš produkt, co by vylepšili, co by udělali jinak. Použijte zákazníky jako referenci.
na začátek, když nemáte nic, ale najednou máte prvního platícího zákazníka, kterému se váš produkt líbí. Získejte od něj referenci, použijte jej, zeptejte se jej na další kontakty, který by mohli váš produkt nebo vaši službu využívat. Úkolem štíhlého přístupu je umožnit vám zkoušet, testovat, získávat zpětnou vazbu a to všechno s minimálními zdroji, které se vám na začátku budou hodit. Proto ověřte si nápad, sežeňte první zákazníky a získávejte zpětnou vazbu. A pořád dokola. Teorii si můžete načíst a nakoukat sami. Pojďme ten čas využít tak, že se podíváme na dva příklady úspěšných českých biznesů a jejich začátky. Já jsem měl to štěstí, že s oběmi biznesy jsem mohl spolupracovat jako jejich klient. A proto vám teď popíšu, jaké ty jejich začátky byly a co udělali dobře. Prvním příkladem konkrétního biznesu, na který se podíváme, je Tarifomat.cz, kalkulačka mobilních tarifů, kterou možná znáte. Píše se rok 2011 a dva studenti z Brněnské univerzity přišli s nápadem, že založí kalkulačku onlineovou, kde zákazník může přijít, spočítat si, kolik utratí za tarif, jaký tarif je pro ně optimální a z nabídky srovnání operátorů si vybrat. Poměrně jednoduchý biznes. Těchto kalkulaček vzniklo zhruba 10 nebo možná více než 10 během půl roku. Žádná z nich neskončila úspěchem s výjimkou Tarifomatu, který 5 let poté byl prodán za částku přesahující 100 milionů korun. Pojďme se podívat, jak se to Tarifomatu povedlo a kde vnímám, že byl klíč k úspěchu. Ta myšlenka byla velmi jednoduchá. Postavíme web, kde si zákazník spočítá, kolik ho stojí ten který mobilní tarif, vyjede mu srovnání všech konkurenčních nabídek nebo všech nabídek dostupných na českém trhu a zákazník si službu objedná. Tarifomat poté dostane provizi od operátora. Myšlenka velmi jednoduchá, takže představte si, že jste studenti, postavíte web a máte ideální biznis, z nějž každý měsíc vám přichází provize. Takhle jednoduché to úplně nebylo. Jo, pojďme si říct jednotlivý kroky. Studenti postavili web, ale na ten web nikdo nechodil na začátku. To byl zásadní problém. Jakmile začali investovat peníze do návštěvnosti a do trafiku, zjistili, že lidi ty tarify nekupují, tudíž žádná provize na konci. A tak se po dvou měsících stalo, že všechny jejich úspory zahučely do toho, aby si koupili návštěvnost a z té návštěvnosti nepřišla žádná provize. Chybělo málo a i Tarifomat by tehdy zbankrotoval. Majitelé předtím, než zavřeli kancelář a zlikvidovali firmu, se rozhodli, že si aspoň získají zpětnou vazbu a zkusí zjistit, co zákazníky vedlo k tomu, že objednávky nedokončili. Proto se rozhodli několika zákazníkům, který na svém webu měli, zavolat a zjistit, proč objednávku začali, ale proč z jakého důvodu objednávku nedokončili. Tehdy zjistili něco úplně úžasného, že zákazníkům se služba velmi líbí, ale že mají ještě doplňující otázky a zároveň, že mají strach objednávat si něco online od subjektu, který neznají. Toto bylo několik telefonátů, které změnily naprosto všechno. Tarifomat přešel z modelu, kdy zákazník si objednává službu od začátku do konce sám online na model lead genu. To znamená, že Tarifomat si vygeneruje telefonní číslo na webu a získá od zákazníka poptávku. Zákazník řekne, mám zájem, zavolejte mi. A následně Tarifomat a jejich nové call centrum volá zákazníkům a úspěšně prodává služby. Trvalo zhruba 5 let, kdy se samozřejmě stalo x dalších věcí a Tarifomat byl prodán za již zmíněnou částku více než 100 milionů korun. Ale pokud by se tady toto nestalo a pokud by majitelé nebyli tak stateční, že zavolají reálně zákazníkům, zjistí si zpětnou vazbu a budou pátrat po příčině neúspěchu, tak by nepřišli na to, že na trh vstoupili se špatným business modelem. Z příkladu Tarifomatu si můžete odnést dvě věci. Za prvé, viděli jste, že správný business model nebyl trefený na první dobrou, ale přesto firma skončila úspěchem, velmi významným. A ta druhá část je, že kdyby firma, než začala budovat zákaznickou cestu na webu, do které nainvestovali spoustu peněz, si otestovala několik jednoduchých přístupů na začátku, tak se mohla vyhnout tomu, že skoro veškeré své počáteční úspory utratila do něčeho, co vlastně nemělo potenciál fungovat. Druhým úspěšným příkladem, na který se podíváme, je Exponea, customer data platforma z Bratislavy, kterou dnes využívají přední světoví retaileři. Před 5 lety se jednalo o startup o 15 lidech
A dnes Exponeu dělí několik měsíců nebo jednotek let od miliardové valuace v dolarech. Exponea už od svého začátku měla skvělý produkt, skvělou technologii. Neměla ale jméno, které by někdo znal, a zároveň na tu technologii ještě tehdejší trh a firmy nebyly úplně ready. Pokud by Exponea vstoupila do trhu tradičním způsobem, že by najala drahé salesáky a postavila velkou strukturu, asi by se jim každý vysmál a proti zavedeným hráčům v oblasti by neměli velkou šanci na úspěch. Exponea na to proto šla jinak. Využili network zakladatelů a to můžete udělat stejně tak všichni. Každý ve své síti máte drahocenné kontakty, které se vám můžou hodit. Exponea tady tyto kontakty využila a to je dostalo do desítek firem, kde se mohli bavit s relevantním člověkem, který byl zodpovědný za danou oblast. Velkou výhodou bylo, že Exponea se od začátku nepouštěla do tradičního B2B salesového procesu, kde svým klientům, velkým firmám nabízela vzdušný zámek, tak jako to dělají všichni ostatní, na kterém budete pálit strašně moc času, budete ho nekonečně dlouho stavět a za nějaký rok, dva ten produkt možná spustíte. Exponea na to šla jinak. Uvědomila si, že nemůže soupeřit s tradičními hráči na trhu, ale že musí využít to, v čem je silná. Mladá společnost, agilní, na perfektní technologii, která dokáže velmi rychle na webu udělat zázrak. Chtěla proto jednu jedinou věc po mně jako po klientovi. Řekla, zkuste si to. Jenom dejte náš řádek JavaScriptu na váš web a uvidíte, co to udělá. Pojďme se na to podívat společně a vyhodnotíme si, jaký je dopad na váš biznis. To je přístup, který pro všechny klienty byl jako z říše snů a přístup, na který nejsou zvyklí. Nikdo před váma nešermuje smlouvou, nikdo vám neukazuje drahé podmínky a nikdo vám neukazuje projekt, který budete dělat dva roky. Místo toho zkuste si to, zhodnotíme dopad a uvidíme, jestli se vám to vyplatí nebo ne. Výsledkem toho bylo, že T-Mobile se stal jedním z prvních korporátních klientů Exponei a stal se referencí, kterou Exponea může používat až do dnešní doby. Co si z dnešního videa odnést? To první určitě je, než se do něčeho pustíte, konzultujte svůj nápad s přáteli nebo s rodinou. Je to často zdarma a jsou to právě vaši nejbližší, kteří vám dokážou říct, jestli se jim něco líbí nebo jestli jim něco nedává smysl a myslí to často upřímně. Začněte v malém a testujte přístupy. Není umění namalovat si velký projekt, který následně nedokážete zexekuovat nebo který nemá šanci na přežití. Umění je začít v malém, testovat a agilně měnit přístupy a ve finále objevit zlatou žílu, která vám bude fungovat. Mluvte se zákazníky a získávejte od nich zpětnou vazbu. Je to to nejcennější, co v rané fázi vašeho biznesu můžete od svých zákazníků dostat. Není to první revenue, není to první platba faktury, je to zpětná vazba, kterou vám může dát váš první zákazník. Hledejte mezi zákazníky mobilizátory. Hledejte někoho, kdo chce něco změnit, kdo chce biznis někam posunout a kdo má proto touhu vyzkoušet něco nového a nebojí se netradičních přístupů a vynalézavých startupů. To poslední, když to nefunguje jedním způsobem, zkuste jednoduše jiný. A buďte na to mentálně připraveni. Tohle vás čeká možná jednou, možná několikrát. Ale aby byl váš biznis úspěšný, musíte být připraveni testovat a zkoušet stát nějaký přístup. Nemůže být účinnější a lepší než jiný. Já vám držím palce, ať vám biznis kvétá, ať se vám daří testovat, nacházet nové přístupy, ať ten správný najdete co nejdřív. Díky.